Vše už je připraveno na odstartování dalšího utkání. Petr Kindl a Ondřej Vráblík proti sobě ve váze do 57 kg. Ondřej Vráblík nástupuje do tohoto souboje v tmavých tanírkách. Se tím tady pozastavil, nechtěl pokračovat, ale oba to tam máchají. Takže každou chvíli může přijít jeden dobrý úder a bylo to knockdown. Krásně zařená kombinace low kickem. Přijdeme, že Vráblík se to tam připravuje na ten přední hák z kontru. Znovu to tam zkoušel. Zatím mu to nevychází. Tří úderů a většinou to zavírá low kickem. Teď se mu to podařilo při tom jeho výpadu. No. Vráblík v tlaku. Ale Kindl chce vracet. Žaduje právě tu reakci, jakou potřebuje, když naznačuje pohyb. Znovu dobrá kombinace, tomu vychází. Ještě více snižuje, takže tím, že už jenom je 8 cm menší než Vráblík, tak občas můžeme vidět, že ty Vráblíkové údery především z háku jdou tak nad hlavou. Ale velmi pěkně se to tam snaží trefit. No, myslím si, že jakmile přijde jedna, dvě dobré čisté, tak Kindl poletí na zem. Kusl se dák, toho nevyšlo. Zalomil nohu. Kindlův problém je také, že má ruce hodně dole. Takže i kvůli tomu inkasoval poměrně dost úderů v první kole. A to už ostatně upozorňoval jeho trenér Dan Barták. Aby ty ruce více zvedal. Thank you.
máme. Je pravda, že ten postoj mu tam funguje velice dobře. Ty na té kombinace, které zavírá low kickem. Myslím si, že není potřeba nic měnit, nic zásadního. Slyšeli jsme roh u Dana Bartáka, takže nevíme, zdali přijde nějaká změna taktiky. Stále pozorný. Přestože Kindl teď nabral na aktivitě více než v prvním kole. To bylo takové, no. To je lehce otřáslo, mám pocit, že bylo. Ne úplně čisté, ale Pravlík ho trefil. Se otáčí a Kindl teď chce zasypat Pravlíka údery. Přidal tam i loket. A dostává se k němu na zem dostatek času. Protože už jsme právě v těch profesionálních zápasech. Takže máme 5minutová kola. A Dan Barták právě na to upozorňuje, že může přidávat lokty. A měl by si dávat pozor na případný armbar. Se na chvíli narovnal, aby si udělal prostor na údery. A zatím tam údery nepřicházejí až nyní. Teď jich tady přidává víc. A Vráblík už to cítí. A to je na spodek. A zkouší tam zavřít. To sám si a to se mu povedlo. Neuvěřitelný obrat. Jak z jedné strany, tak z té druhé. Viděli jsme tam, že Kindl dokázal trefit Vráblíka a vypadalo to, že se dostal do dominantní pozice, kde by mohl umlátit svého soupeře, jenomže to se nestalo. Vráblík tam připravil krásně tu sabisi, už to zkoušel předtím. Ale skvělý výkon. Po 2 minutách a 5 vteřinách druhého kola vítězí technikou Triangle Ondřej Vráblík.